Asi jste si všimli, že Anglii už několik dnů otřásá skandál a dost děsivá záležitost ze Southportu, kdy tři děti byly, tři holčičky byly zabity, kdy útočník, náctiletý útočník vtrhl s nožem do baletní školy, neboli dance classes, prostě taneční, kde měli taneční hodinu, a zabil holčičky a zranil další děti a učitelky, které se je snažili chránit. No, řekněme si na rovinu, přiznám se, že původně jsem tu zprávu vzala jako, je to blbý, ale další, prostě to se děje v Británii na denním pořádku. Co bylo děsivé, bylo jednak to, že dotyčný, většinou se to děje spíš venku, na ulici, aby někdo vtrhl do taneční školy a začal tam vraždit ještě navíc malé, prostě asi 9leté holčičky, to je na tom precedens samozřejmě. Tam, kde mají být v bezpečí, v pohodě, mají si tancovat všechno. Zajímavé navíc je, že se tají prý kvůli věku dotyčného útočníka jeho jaksi rasová příslušnost, přičemž prostě ti svědci očití víceméně vypovídají, že se zřejmě jednalo, tedy jsem pochopila, o Afričana, o afrického migranta, pokud nebyl zletělý, úplně nevím, protože těm je všem 17 let, chvíli jim přece jenom trvá, než se dostanou přes to řízení, tak to už by mělo být 18. Nicméně faktem je, že ať už to byl Afričan nebo ne, tak v Británii velmi útočí třeba pakistánské dětské teenagerské gengy, takže ať už to byl kdokoliv, tak je to vlastně strašné a zřejmě se jedná o někoho takového. Z toho, co se prostě povídá, co říkají ti lidé ve městě a, jak říkám, určití svědci, se prostě nejednalo o bílého Angličana a bílého Evropana, což se dá vyloučit. Takže to byl někdo jiný. Takhle bych to asi řekla. Zajímavé nebo smutné je, že se potírá cokoliv, když řeknete nebo spekulujete, protože co jiného můžete dělat, když nemáte 100% oficiálně daná fakta, tak spekulujete o barvě kůže a příslušnosti jako k nějaké zemi dotyčného, tak samozřejmě, že. Takže to samozřejmě nahrává také celkovému rozčilení, ale není to pouze jenom tahle ta věc. Samozřejmě to vzbudilo obrovské emoce v té společnosti, takže lidé v Southportu prostě, ale nejen tam, nosí na to místo mnoho květin a je stalo se z toho pietní místo. Z pozběžení to vzbudilo i v dalších městech. Teď jenom si malinko odskočím a hned se zase vrátím a budeme pokračovat, co se děje a jaké jsou další protesty, aby jsme se udělali obrázek. Jenom k tomu ještě dodám, že toto nastartovalo protesty, které zase přivedly zpátky do Anglie Tommyho Robinsona, který žije v zahraničí, protože také čelil například debankingu, protože si nemůže otevřít bankovní účet Británie a tak dál. A ten žije na jednom z Kanárských ostrovů, nevím tedy, jestli ještě pořád, ale myslím si, že na konci minulého roku se to tak říkalo. Tommy Robinson zorganizoval akci vlastně na podporu, dá se říct, rodičů, ale zároveň samozřejmě protestní akci proti migrantům a proti celé téhleté politice a migrační, kterou konzervativci nevyřešili zrovna dobře, respektive se ani nedostali pořádně k jejímu řešení, většinu času, co vládli, prohádali a prosoudili, jestli to řešení, tak jak ho mají, může zafungovat. No, chtěli posílat, rozhodli se, že budou posílat migranty do Rwandy, a které už dali spoustu peněz, a že kdokoliv, kdo přijde z migrantů, a plus už měli vybrané velkou část těch, kteří už přišli do té doby, takže jen posadí na letadlo, dovezou do Rwandy, doletí do Rwandy, to je 5000 kilometrů od Británie. A tam už měli vlastně zaplaceno, Rwanda už připravila
jakési středisko pro ty migranty a připravila si pro ně nějaký i program, kde mohou pracovat, začlenit se a tak dále. Rwanda sice má nálepku země, která všichni víme, co se tam strašného kdysi dělo, ale podle ekonomiky, podle čísel se jí poslední dobou daří a zdá se, že se tam daří z ní dělat nějakou trochu lepší, nevím, jestli úplně demokratickou, ale zemi s trošku lepší pověstí. Do jaké míry to je pravda, do jaké netuším, jakoby osobně to nemám uvěřené. Nicméně Rwanda plán byl zamítnutý vládě britským nejvyšším soudem, s tím, že nebo dá se říct ústavním i v podstatě ne ústavním, nejvyšším soudem, prostě soud nejvyšší instance, takhle to řeknu, že Británie je trošku jiný systém malinko těch soudů než Česku, bych řekla. Takže soud nejvyšší instance v tomto bodě už vlastně na podzim řekl, že vláda nemůže posílat migranty do Rwandy, že by tím porušila evropské právo, které je nadřazené britskému právu. A to proto, že Británie je součástí ženevské úmluvy o lidských právech a musí se jí držet. Takže z toho vyplývalo, že Británie by musela vystoupit v podstatě z téhleté dohody, aby to mohla udělat, pak už by to tomu nebránilo, protože soud zároveň dodal, že podle ale britského práva to vláda udělat může. No ale tak oni tím prostě prohádali spoustu času, Rishi Sunak to věděl, že se musí vystoupit, ale řekl, že nevystoupí, že je připravený se soudit s evropskými soudy, ale prostě se soudem v Hágu, že prostě nebude vystupovat, což bylo jasné, že se nemůže prostě stát. Jako. Čili to všechno samozřejmě zdrželo celou tu akci a nakonec slavnostně poslali dva migranty, přičemž jednomu minimálně, přičemž v podstatě to udělali tak, že řekli těm migrantům, že kdo pojede do Rwandy, dostane 3000 liber za placenou cestu, takže je tam posadili, oni tam nejdřív jeden, pak druhý tam vystoupili, Rwanda to slavnostně potvrdila, a což naštvalo samozřejmě všechny konzervativní voliče a voliče vůbec, kteří chtěli řešit tuhletu krizi. A řekli, že Rishi Sunak z nich dělá idioty a taky úplně to stvrdilo už totální prostě pád téhle bývalé už vlády. Takže to jenom, abychom si připomněli. Rwanda plán, ačkoliv se zdá poměrně absurdní platit cizí zemi za to, že bude brát vaše uprchlíky, nebyl úplně špatný v tom, že jak Rishi Sunak a ostatní, Suella Braverman a další tvůrci, prezidentel, tehdejší ministrině vnitra, zdůrazňovali, tak je to, má to mít hlavně odstrašující příklad. To znamená, že ty migranti, kteří pojedou do Británie, budou vědět, že v ní vlastně nebudou, že půjdou do Rwandy. Čili jim to mělo odradit. A než by zase potom připluli zpátky, tak by to zase, protože oni těm pašerákům platí docela dost peněz, takže by to vyšlo draho, stejně by na to už pak neměli a zůstali by v té Rwandě, anebo by z ní šli do nějakých jiných třeba zemí, které jim jsou třeba mentálně blíže. A týkalo se to vlastně hlavně právě ilegálních uprchlíků z Anglie, pardon, z Afriky, kteří právě jezdí vlastně jakoby ze Afriky většinou do Francie a do Británie. No to se samozřejmě teda nepovedlo, takže co se dalšího stalo? A proč to, co se stalo těm třem holčičkám, ten útočník, proč to způsobilo takové emoce? Lidé právě čekali, co tedy se bude dít, protože ta ilegální migrace byl problém mimochodem i pro levici. Dokonce i levicová vláda, ta současná, už když šla do voleb, tak měla připravený nějaký plán. Na neštěstí její plán je snad ještě horší než Rwanda. Oni v podstatě říkají, že budou lépe hlídat hranice, což už ale se dělo předtím, to dělala celou dobu konzervativní vláda a to se nedařilo, že prý budou bojovat s těmi pašeráky, aby zničili je a jejich síť. A tím pádem nebude mít kdo vozit ty migranty v těch malých člunech. To se domnívají, že se jim podaří zarazit. Zatím se jim to nepodařilo. A i kdyby, tak výsledek je zatím, že se říkalo, haleďte se, ale i kdyby se to podařilo odradit je ke vstupu jako do Británie, tak oni stejně vozí do další zemí. Oni dovezou do Francie a Francouzi nám je pak přivezou. Což dělali Francouzi schválně, dělali to vždycky, posadili ty uprchlíky, prostě co k ním přijali na ty čluny a dokonce ještě i exportovali do britských vod, kde je pak nechali plout a Britové už se v podstatě museli potom jakoby převzít. A to se dělo a říkalo se, hele, tohle z toho oni budou zase dělat. A co se stalo po volbách? Ano, máme to tu zpátky deja vu. Ano, Francouzi začali dělat totéž, takže je tam deportujou prostě zpátky zase, nebo zpátky prostě přiváží, dokonce i ty, kteří přivedli k ním,
tak je prostě vezmou v kali, naberou do toho a eskortujou je do anglických vod přes kanál La Manche. Super. Takže výborný. A vláda současná Labour Party to vyřešila všechno ještě tak, že co teda s těma uprchlíkama, kteří jsou připravený do Rwandy, takže britská vláda předešla je měla spočítaný na nějaký zhruba kolem 70 tisíc uprchlíků plus nějaký ještě jakoby z nějakých předešlých procesů prostě nový, takže vychází to na 102 tisíc migrantů, které se rozhodla tahle vláda, to je asi před týdnem, no tady všechno poslední dobou ráz na ráz, jako oni byli připravený, ty Labour Party už dlouho, měli fakt připravenou agendu, všechno, tak oni vlastně strašně rychle od prvního dne, oni se vlastně nezdržujou žádnýma ustanoveníma, kdo bude ministrem, kdo, jakou budou mít agendu, oni vlastně jsou připravení a jedou, jo. Takže ono to všechno jde hrozně rychle. A což by bylo dobře, kdyby to bylo dobrý, jo, u dobrých věcí, řekněme si, jo, mají tam některou dobrou agendu, pár věcí mají dobrých, ale bohužel pár věcí mají naprosto vražedných a ty nám neštěstí asi všechno přesloní, přestíní. A tohle je bohužel jedna z nich. Oni řekli, že těm 102 tisícům migrantům dají, že je prostě takhle, že je zařadí, že budou všichni zařazeni do procesu legálního, že jim bude dána milost, že budou od... že jim bude dána jakoby milost od, že budou omilostnění od toho, že jsou ilegálové, že si jim jakoby promine, dostal okay, big pardon, co se týče toho, že přijeli ilegálně. A tím pádem z nich budou legální migranti a mohou být zařazeni a okamžitě vlastně zařadili do procesu žádání o statusu trvalého pobytu. Settled status. Což znamená, že v průběhu několika měsíců se z těchto lidí v podstatě stanou to tež, jako jsme my třeba Evropani, co jsme zůstali po Brexitu, prostě automaticky dostanou různý prostě status. Možná, že dostanou nějaký kratší, třeba jenom do 5 let dočasný, anebo prostě rovnou celkový, těžko říct, ale máte to najednou 102 tisíc lidí, kteří samozřejmě budou brát dávky, protože budou braný jako sociální něco. No a tyhle ti lidé samozřejmě vám už jsou z těch různých detenčních center nebo prostě kde bydlí, tak už teďko jsou ti ilegální migranti, mají často pobyt volný v těch městech, kde jsou. Jo, byla taková kauza třeba v Devonu, kde dokonce dřív bývaly tahle ta centra mimo města, třeba v Devonu to udělali z nějaké bývalé vojenské tvrze, takže jsou přímo ve městě. Vím, že si stěžovali dokonce, tam snad měli jenom jednoho konstábla policejního, jak říkali, aspoň v toho města říkali, prosím vás, tak nám aspoň dejte nějakého dalšího. To byla myslím kauza, která je stará zhruba rok, tohle to bylo myslím, že před rokem. Oni říkali, tak nám sem aspoň dejte nějakého jako víc teda policie, nebo tak co, když tady budou jako kriminalita, něco ty. Tady máme ženy, děti, jako docela se bojíme. A do Devonu potom se začaly se Devonu vyhýbat i výletní lodě, změnili si prostě trasu. Takže oni a to město žilo z turistického ruchu. Jo. Takže to jsou prostě problémy, které sebou nesly. Že ne, nechcete jít na dovolenou někam, kde uprostřed města je, jsou ilegální migranti, jako prostě mají. Můžou být jako dobrý, nemusí se nic dít, ale prostě je to, mění vám to úplně ráz těch měst, takže proto ta města právě tlačila na konzervativce, aby s tím něco dělali a oni s tím vlastně nic neudělali. To byl fakt velký problém, ta migrace pro ně, ale oni s tím neudělali ve výsledku nic, podcenili to. Oni měli reagovat drsnější, protože takhle jako spoustu lidí to. No a teď tahle ta současná vláda, ta je ještě navíc jako ve zrychleném procesu v podstatě omilostní a nechává je teď projít tím procesem. Samozřejmě u některých se můžou to třeba pozdržet, můžou jim třeba některé doklady, protože oni nemají doklady, můžou ten proces třeba natáhnout, pozdržet. Ano, to je taková většinou klasika liberálů, kteří se většinou snaží tvářit, že jsou lepší než ty zlí konzervativci a ve výsledku udělají to, co dělají ty konzervativci, akorát to dělají nenápadně, usmívají se u toho, komunikují, jak je všechno skvělý, růžový, a většinou dělají třeba jako většinou ty věci řeší drsněji než konzervativci, kteří to vlastně jako na rovinu ukazují, jakým způsobem ty věci řeší. Jo? To je také možné. Nicméně tohleto rozhodnutí, které je zhruba týden staré, vyvolalo další velký naštvání a lidi se už schylovali k nepokojům. A já bych řekla, že to, co se stalo v tom Southportu, ty lidi už, oni už na to byli připraveni v podstatě vyjít do ulic. Takže tam, teď nevím, jestli v Manchesteru nebo v Liverpoolu, v Londýně. V Londýně byla teď o víkendu obrovská akce, právě na to přijal Tommy Robinson. Mimochodem, Tommyho Robinsona potom zatkli v u kanálu La Manche, když vyjížděl nebo výjížděl. Prostě ho zatkli za teroristický čin podle aktu 2000, protože on právě jako za teroristický čin, že tu demonstraci tam dělal.
Jako výborně, jo, v Londýně. Skvělý. Takže Tommy Robinson začíná, protože on je ten zlej, se nemůžu vzpomenout, koho by zabil Tommy Robinson, koho by povodal, ale jako dobrý. Jo, jako není to samozřejmě ne, jako smůla je v tom, že když vidíte ty záběry demonstrujících z Londýna a tak dále, většinou jsou to bílí muži a ta velká část samozřejmě podporovatelů Tommyho Robinsona, čili takových těch fotbalových chuligánů. Což samozřejmě působí prostě jako kdyby, jo, to jsou nějaký ty chuligáni, oni se vyřádějí, no a co. Ale oni mají velkou podporu na, opravdu jako té společnosti. Jo. A musíme si připomenout, že Tommy Robinson byl teď přemýšlím, kdy to bylo, jestli to bylo v listopadu, nějak před Vánocama, kdy byla v Londýně velká akce proti antisemitismu. Pořádali Židé, na neštěstí pořadatelé byli levicoví Židé a přišel tam i Tommy Robinson přijel a oni tenkrát ho řekli, že narušuje demonstraci, že se kolem něj srocují davy, logicky, jeho fanoušci a tak, a lidi byli na ní zvědaví. Když jdete třeba někde, je Tommy Robinson, tak vy třeba jdete i lidi, kteří ho nemají rádi, tak se zastavují a zajímají, jako to natáčí si ho, protože wow, zajímavá, jako známá osobnost v tomhle smyslu. Jo. Takže i tohle to funguje. No a oni tenkrát ho normálně nechali zatknout a přitom on je velký podporovatel vlastně Židů a oni ho nechali zatknout a on vlastně potom samozřejmě teda jeho právníci ho dostali z vězení nebo se zatčení, protože tam byl potom oni se tam potom pohádala vlastně státní policie s metropolitní kvůli tomu, že to zatčení vlastně nebylo legální jeho, ale nicméně už za to dostal zákaz vstupu do Londýna do ledna, než měl nějaký soud a zase to s ním jakoby vleklo. A tam opravdu vím, že tenkrát se mezi sebou pohádali strašní Židé a angličtí, protože Židi byli hrozně naštvaní, ti pravicoví nebo takzvaní jakoby apolitičtí Židé Británie byli naštvaní na tyhle ty woke Židy. Opravdu, já vím, že vám to přijde divné, ale existují woke Židé, liberální, protože stejně prostě mají, taky vlastně mají tu politiku rozdělenou, že jo, stejně my máme v Česku je takové to, že kdo je prožidovský, tak je pravicový, ale ono to není úplně stoprocentní, protože prostě Židé jsou samozřejmě levicový, pravicový, liberální, konzervativní, jo. To není jako, že jsou jenom ortodoxní reforma, sorty a tak dále, tam to je ještě jako prostě jiná, jakoby, potom ještě jako ta politická vrstva a podobně, když ono to tím způsobem trošku koreluje v určitých smyslech, ale to je na jinou debatu. A takže ještě to vlastně byla velká kolize v tom, přičemž vlastně oni by se měli ti Židé bránit třeba proti tomu propalestinskému hnutí, že jo. Je to strašně komplikovaný. A teď se ještě dostanu k tomu, jak je to všechno, já to říkám proto, protože všechny tyhle věci vedly k tomu, co se děje teď. Takže Tommy Robinson je v tuhle chvíli zatčený a ty protesty v podstatě dál pokračují. Po každý se můžete podívat, jsou pořád live streamy z nich, prostě lidi to streamujou. Dá se říct, že v podstatě pokračují teď skoro každý den. Teď se ještě podíváme na to, co dál. Mainstream se je snaží označovat, jako, že jsou to tedy rasistické, že jsou to far right, což znamená prostě protesty, které jsou vedeny pravicovými extrémisty, radikály, což do určité míry možná je pravda, ale na druhou stranu upřímně řečeno, vyjadřuje to prostě celkové naladění společnosti, kteří už mají některých věcí dost. Je to i proti právě liberistické vládě, prostě tyhle protesty, i proti její nový azylový migrantský politice a samozřejmě i vztek z toho, že konzervativci to takhle podělali neskutečně. Takže je to prostě všechno strašně jako nevypadá to vůbec dobře a ty lidi, to, není to jenom o tom, že pozavíráme nějaký ultra pravičáky. Tohle je prostě problém, který má daleko hlubší jako řešení. Prostě zabít tři holčičky někde a ještě prostě tahle ta vláda se to ještě snaží tutlat toho útočníka, jo. To je, no, musí jako Rakušan se snaží a ty jeho kolegové se snaží. To. V podstatě musím říct, že Británie se v tomhle tak trochu chová jako tahle ta levicová vláda podobně jako, on ten stan je vlastně asi hodně podobný jako ta liberální levicová vláda. Oni se prostě chovají tak, že, nebo ten ministr, že jo, co za ně je v Česku, ten Rakušan s těma vypolenýma očima, tak ten taky informace prostě a máte spíš pocit pomalu, že je na straně vraha jenom protože to byl liberál nebo co já nevím. A to tady je to jako ještě vlastně jako, no, absurdní. Jako to, co se dneska děje, je neskutečný. Jako pomalu máte už ani vlastně, jakoby ten establishment hájil vrahy a ty, který
vlastně dělají něco, co ta společnost nechce akceptovat a co je špatné a nemorální. A lidi, kteří se jenom chtějí aspoň práva na informace, pravdivé informace, a lidé, kteří chtějí prostě, aby ten svět zase fungoval normálně, aby byli upřednostňováni lidé, kteří nikoho nezabijí, kteří chtějí žít v míru a v pohodě, tak jsou ti špatní, a ti, kteří chtějí opak a dělají opak, tak jsou, buď jsou glorifikovaní, anebo minimálně, jakoby, no, ale tak nebudeme o tom mluvit a oni jsou chránění a chudák nezletilej, no, ty holčičky asi nebyly, no, tak ty ani nebudou zletilí, protože umřeli, nezabil. Já nevím, do jaký doby se hrneme a tahle vláda Británie je fakt hodně divná. Pojďme se ještě podívat na jeden případ, který zdánlivě souvisí, nesouvisí a pojďme se podívat na jeho řešení. Asi týden předtím, než se stal ten atak na ty tři holčičky, tak se zase na severu, v Leedsu, na severu Anglie, tak se stala další věc. Asi video jsem netočila, ale informovala jsem vás, myslím, o tom na sociálních sítích, na X-ku a myslím, že i na Twitteru. Tak v Leedsu vzali jedné romské rodině, vzali všechny děti a to vzniklo tak, že přišli, že prostě do nemocnice dostali holčičku, která měla nějaké poranění zřejmě na hlavě, asi od nějakých jako dalších dětí, jestli si nějak si hrál, ona se zranila. A oni potom, v Británii, nevím, jestli dostatečně, jestli to mám chválit, nebo jestli je někdy i přehnaná taková ta péče o děti a sociální péče. Oni v podstatě okamžitě, když je nějaký jenom náznak toho, že by děti někdo ubližoval, tak jsou schopni ho opravdu okamžitě odebrat. A tohle byla romská rodina rumunských Romů. A oni, když ta holčička přišla do té nemocnice, tak oni už jim ji potom nevrátili a mezi tím šli k ním do bytu a odebrali jim všechny děti. Do jaké míry to bylo adekvátní nebo ne, je těžko říct, protože je možné, že ty děti byly zanedbaný Romové, mají trošku jiný často náhled na třeba hygienu a nějaké další věci, ale většinou jako svoje děti úplně jako, že by je nějak, většinou mají rádi svoje děti, že jo, jako většinou je nějak jako neterorizujou nebo něco, jo. Ale možná, že jo, já nevím, jo, prostě je to vždycky případ od případu. Takže ať už to bylo nebo nebylo správné to, co udělali ty úřady, tak zřejmě tím i těm dětem způsobili šok. Mně přijde zvláštní, jako okamžitě ze dne za den, dne na den odebrat děti je teda taky dost divný. Nicméně pojďme se podívat na další věc a to byla reakce. Ta romská rodina stropila obrovský povyk a protože v Leedsu funguje, nejen v Leedsu, funguje prostě jakési jako hnutí romské, tak vlastně ty se za ně postavili, připojili se k ním Pákistánci a další prostě a udělali obrovskou prostě spouru v jedné čtvrti Leedsu, která pak jako přerostla. Přerostlo to v tak obrovskou spouru, že která nejdřív začala protestama na ulici a nakonec to skončilo, nebo pokračovalo to tak, že zapálili double decker, takový ten dvouposchodový červený autobus. A pak převrhli policejní auto, taková autododávku, nejenom takové to normální osobní autododávku, a zapálili ho. A opravdu to byly obrovský, pak zapalovali snad všechno, dělali obrovský požáry v ulicích a strašně zuřili. Tahle ta reakce je fakt dost neadekvátní. Na druhou stranu odebírat dětem jen tak děti z ničeho nic je taky dost jako prapodivný. A teď se pojďme podívat na ten případ ještě se dvou úhlů pohledu a plus si ho vlastně dopojíme do toho dalšího, co se stalo opět na severu, vlastně, co se opět vlastně stalo krátce, relativně krátce poté s těmi bílými holčičkami. Protože ono to třeba nesouvisí přímo, ale taky to rozpoutává ty reakce. No a samozřejmě, když tohle z toho lidé viděli, tyhle tu spouru, protože to zase je to zase další, jo. To jsou podobně končily některé propalestinské protesty a hodně prostě to jsou takové ty protesty, které máte v takových těch čtvrtích, kde žijou ty migranti. A to samozřejmě veřejnost prostě už to nese fakt nelibě a hlavně v Británii se tohle neděje. Když se to před pár měsícema dělo něco takového v Irsku, tak na to lidi vyděšeně zírali, co se to v tom, to bylo myslím konkrétně i snad v Dublinu, že se to vlastně pálili na ulicích a takhle. A
A dělá se tam taky taková vzpoura a zase dělají to vlastně migranti. A ono, když potom vidíte ty záběry z toho, že tam opravdu jako nejsou bílí, Britové, Irové, Angličané, opravdu tam většina těch lidí je prostě evidentně z jiných neevropských zemí původem. Byť třeba už vlastně dlouho třeba občany té země dané, které jsou. Tak si prostě říkáte jako, už toho máte taky plný zuby, protože většinou tyhle ty lidi nějakým způsobem minimálně začínají na dávkách podporu. Vlastně žijí z vaší podpory, takzvaně vás pracujících dlouhodobě, těch Angličanů a tak, těch vlastně usedlíků, původních obyvatel. A teď vlastně máte pocit, že jste někomu pomohli a oni dělají tohle, chovají se naprosto neadekvátně. A je to už po několikátý a dlouhou dobu. A nějakým způsobem to graduje. A to se třeba teď děje právě v té Británii. No a tadyhle to vlastně eskalovalo v tom Leedsu, což je vlastně oblast, ze které i pochází současná ministryně Yvette Cooper, současná ministryně vnitra, která teda řekla, že je šokovaná těma záběrama a tak dál a že teda s tím něco budou dělat. Trvalo jim několik dnů, než tu oblast Leedsu dostali vůbec jako pod kontrolu a než bylo Leedsu bezpečno, v podstatě vydávali Labour Party a samozřejmě Labour, který to tam taky řídí, protože ty země na severu už mají v podstatě ve své agendě pod kontrolou, mají vedoucí z těch měst, nebo vedení těch měst je labouristický. Většinou jsou to i v podstatě sami muslimové, často jsou to většinou Pákistánci. Tak oni v podstatě řekli, že si to dá jakoby dohromady a že pravičáci toho zase zneužívají, že si to šíří. Já nevím, jestli musíte být pravičák, aby vám vadilo, že někdo zastaví autobus z veřejných, který funguje z veřejných zdrojů, už si ho platíte a někdo ho zapálí, nebo policejní auto, že někdo zapálí. Jako jestli vám tohle vadí a jste pravičák, tak si myslím, že je pravičáků všude na světě víc, než se asi zdá. Tak to jste prýzlý pravičák, když tohle jako se vám nelíbí, tak nebo vyjádříte nesouhlas s tímhle, tak jste vlastně rovnou pravičák, to je taky výborný dneska, když se tohle říká. No, takže takhle se to řešilo. Yvette Cooper řekla, že je tím znepokojená, nějakým způsobem to teda potom dali dohromady, že už je teda klid v těch městech potom byl, ale trvalo jim to několik dnů a ty nepokoje z toho Leedsu potom přešly i do dalších měst, kde by jim vyjadřovali podporu vlastně zase další Romové a muslimové. Oni se samozřejmě musíme si uvědomit, že třeba Pákistánci, oni vlastně pochází ze Pákistánci, Indové jsou vlastně z podobné jazykové jako oblasti, nebo jazykové, domluvají se podobně z jazykové skupiny, jako je romština, jo, takže a ty romští Romové mluví, že jo, romsky. Takže oni se jako mezi sebou domluví nejen anglicky. Čili oni k sobě mají jakoby blízko docela dost. Čili opravdu velmi často jste Romové, evropští, kteří žijou v Británii, ty děti se kamarádí, ty romské děti se kamarádí prostě s pakistánskými. A často třeba i končí v těch pakistánských genzích. Teď nechci mluvit o rodinách, které jsou opravdu slušné a skutečně tam jako skutečně pracují romské rodiny. Jsou i takové, které opravdu jako nechci, aby to vyznělo negativně pro všechny. Nicméně ten problém prostě tady je. No a teď se na to podíváme, takže z tohohle hlediska vlastně ti lidé to měli ještě v živé paměti. Ta vláda liberistická samozřejmě to odsoudila, ale reagovala tak nějak jako spíš jako no tohle je špatné, ale ne, že by se snažila nějak tomu zabránit a že by lidé měli pocit, že potom dělá nějakou prevenci nebo ne, to ne. Druhá věc je, že všimněme si, že když Romům se něco stane nebo i muslimům, Pákistáncům a tak dále, tak oni hned jdou takzvaně doslova na barikády, klidně něco zapálí. Jasně, byli tam samozřejmě zatčení a tak dál. Ta společnost si to nechce nechat úplně líbit, to zase ne, to byli tam zatčení. Ale máte pocit, že vlastně, abyste mohli vyjádřit, nemůžete vyjádřit jako přirozeně svůj vztek, který cítíte, protože to je přirozený, když něco takového vidíte a cítíte, tak nemůžete vyjádřit, protože přece nemůžete, to vám dělá rozbroje v té komunitě a v té společnosti a podporuje to teda tu pravicovost toho myšlení a dívání se a podporuje to ty chuligány. Což je vlastně něco, co potom způsobí, že to teda nekomentujete, ale schromažďuje se ve vás to napětí a ten vztek. No a další samozřejmě věc, kterou to má, tak je, že díky tomuhle si ministryně zároveň dodala i Yvette Cooper, že teda celou věc nechá prošetřit i sociálku, jestli ty děti byly odebrané opravdu, jestli tam bylo to právo nebo ne. Jo, jestli to bylo jenom třeba, že byly zanedbané, že třeba byly špinaví nebo
něco, ale nebylo to tam. Protože někdy opravdu stačí těm rodinám dát nějakou asistentku, poradkyni, aby jim teda vysvětlili, jak co dělat. Já vím, že romští asistenti třeba v Česku, zvlášť když to začínalo, nevím, jestli to takhle je, ale vím, že mi prostě vždycky říkali v těch rozhovorech, že v takových těch stromečcích a podobně, co často to vede i Člověk tísně, tak v podstatě se věnovali většinou v takových těch předškolních třídách pro romské děti tomu, že učili ty děti, že třeba po záchodě si musí spláchnout po použití záchoda a umýt si ruce. Opravdu je učil některé věci od začátku, takže tam je spíš asi otázkou, jestli se jedná o týrání dětí nebo spíš zanedbání péče, což se dá řešit jiným způsobem. Že? Každopádně ano, je fakt, že i další neromské rodiny jsou někdy vystavováni dost někdy i šikaně ze strany úřadu té sociální péče. Na druhou stranu zase díky tomu se daří odchytit některé jako případy týrání a péče o děti zase jako by do, včas. Těžko říct, je to trošku jiný problém. Já v tuhle chvíli bych to musela pořádně jakoby prozkoumat. Ale tohle jsou pro a proti, které jsem k tomu tak nějak našla. Nebo jakoby našla, pozbírala za tu dobu, co žiju v Anglii. No, takže nejhorší je, že vlastně by místo, aby člověk potom soucítil třeba s tou rodinou, že se tam stalo nějaké nedorozumění s tou romskou rodinou, tak pak jste na ně naštvaný, protože tohle to se prostě nedělá a to je dost neadekvátní reakce, je uspůsobit takovouhle spouru. Na druhou stranu, když vám někdo odebere děti, tak zase jako to taky není rozhodně adekvátní, se prostě nedělá, takže těžko říct. Nicméně, to, co se z toho stalo a tím, že se to na to navlíkli prostě další a další lidi, tak z toho bylo něco, co je už navíc i určitým už precedencem Británii. A už jsou na to lidi, řekněme si, na rovinu dost citliví na tyhle ty věci. Takže a teďko se k tomu vlastně, teď zase další holčičky, zase další a teď zase takovýhle útočník. A ta vláda reaguje zase trošku jinak. Ano, samozřejmě všichni vyjádřili lítost, Keir Starmer, Yvette Cooper, všichni, to je jasný. Ale na druhou stranu zase je tam vidět až zase obrana, nějaká ochrana toho útočníka a snaha, aby se toho nechopila ta pravice zlá a aby prostě se zase nezdůraznilo, že za to můžou migranti, protože se šíří se, že to byl ilegální migrant. A teď ano, teď se bojuje proti dezinformacím, aby se nešířilo tohle. Jenomže zároveň proti dezinformacím se nejlépe bojuje nikoli tím, že zakážete lidem, aby vůbec vyslovovali své spekulace a domněnky, ale tím, že jim dáte tu správnou informaci. Takže oni kdyby prostě šli a řekli, jméno vám útočníka vám neřekneme, ale řekneme vám teda, řekneme toto, nemůžeme říct, jaké byl národnosti nebo něco, ale můžeme vám říct, že to nebyl bílý Brit anebo bílý Evropan. To by v podstatě stačilo. Jo, a lidé by si řekli, no jasně. Stejně si to ti lidé mezi sebou říkají. A to, že ta vláda vlastně ještě zároveň se snaží o to, aby ti lidé nespekulovali ani o tomhle. To působí nedůvěryhodně a ještě to situaci zhoršuje. Což je pravda, že tohle to přece jenom ta konzervativní vláda v tomhle byla taková jakoby benevolentnější, respektive logičtější, normálnější. Prostě se řeklo, kdo to je. I když je fakt, že ono v tom zákoně je, že se musí chránit tyhle osoby, ale myslím si, že to jde obejít právě tím vyloučením, že není třeba bílý Evropan. Asi takto. Ono je to teda jako ve výsledku by to bylo jedno, prostě útočník jako útočník, ale v souvislosti s tím, že teďko opravdu Británie čelí obrovskému nárůstu, prostě 100 000 lidí se během poměrně krátké doby dostane jako legalizaci svého ilegálního migrantství a dostane status trvalého pobytu, tak tohle to všechno s tím si říkáte, no výborně, takže co teď budeme dělat, budeme se schovávat, teď oni útočí samozřejmě většinou nožem. Jako to, co máme dělat. Jako Britové nemohou být ozbrojení, až na výjimky nemůžete vlastnit ani pepřák. V Británii je zakázaný pepřák, takže jak se máte bránit, že jo? Takže já mám třeba bývalou kolegyni, to je už dneska starší, teď už je v důchodu, a ta vždycky nosila deštník a baterku. Deštník, i když třeba nepršelo, tak nosila deštník, aby když tak prostě mohla toho útočníka zmlátit, propíchnout něco tím deštníkem. A baterku, protože vlastně chodila na nějaký kurz obrany, sebeobrany a dostala radu, že musí útočníkovi svítit do očí, zvlášť jako trochu pod mrakem nebo šero hodně nebo tma, že vlastně ho tím oslepí. Protože nemůžete jako žena použít prostě aspoň ten pepřák. Jo. Je fakt, že použití pepřáku je relativně, že třeba fouká vítr, může se to otočit proti vám a tak dále. Jo, no. Ale nějakým způsobem prostě nejste
Jo, paralyzer taky můžete použít, ale nesmí vás ten útočník držet, jinak uděláte okruh, že vás to taky veme. Takže ono i samozřejmě je otázkou, jestli tyhle ty věci fungují, ale je pravdou, že ženy v Británii, které cítí potřebu se chránit, tak se musí chránit prostě jiným způsobem a musí být velmi vynalézavý. Máme nějaké triky takové. Já mám třeba takový trik, že jsem si koupila deodorant. Prostě nosím v kabelce deodorant, který prostě normálně zmáčknete deodorant, takový malý cestovní deodorant, který jako prostě zmáčknete, stříkáte. Jo. A když jste napadený a zrovna se stříkáte, tak to stříknete dotyčnému do očí a tím vás nikdo nemůže. To. Tak to mi třeba bylo porazeno dalšími Angličankami. Takže musíte, je to poměrně jako absurdní, takže a to samozřejmě můžete, protože deodorant můžete zatím nosit v kapse. Dokonce ho můžete převážet v letadle. Takže máme samozřejmě takové různé triky, jak se bránit, ale jako, když má někdo takovouhle kudlu, tak jako už vidím, jak na ní jdete s deodorantem. Takže asi tak bych to jako řekla a zhodnotila. Situace není moc dobrá a kulminuje to a migrační politika vlády to moc nezlepšuje. A navíc ještě třeba taková drobnost, když třeba takovéto hnutí, teď je místo Free Assange, tak je Free Tommy Robinson. A je fakt, že jsem si všimla, že mi vlastně chodili, já jsem se skupinou Free Assange, oni vlastně bojují, oni sice pomohli osvobodit Assange, ale respektive osvobodit. On vlastně není osvobození, oni dál bojují o to, aby byl, protože on byl vlastně usvědčený Assange a v podstatě jeho propustili z vazby, řekli, že byl usvědč, musel souhlasit s tím, že teda spáchal všechny ty zločiny, co na ní naházali. Řekl chudák pravdu. Odhalil strašný plán prostě nepříteli americkému. To byl ten jeho strašný, byl součástí špionáže, takhle to navlíkalo, to jsem vám už říkala. A on vlastně byl teda, nebyl omilostněný, musel uznat. A řekli mu, domluvili se s ním, že ten dostane za to 5,5 roku trest, který už si odseděl, takže ho omilostnili. Oni zase potřebovali zbavit, že jo, těch lidí, který proti tomuto. Jenomže ti lidé říkají, no ale on byl sice omilostněn, teda on ale nebyl omilostněn a my chceme, aby dostal generální pardon, aby bylo přiznáno, že to, co udělal, bylo spravedlivé. Takže oni bojují dál. Takže pořád chodí na to Piccadilly a takže tam vlastně můžete vidět pořád, i když už je Assange volný. Takže to by vás možná zmátlo, tak proto to dělají. A teď tohleto hnutí, tam je samozřejmě je v něm spousta, oni jsou spojení, nevím z jakého důvodu se spojili, nebo trochu asi vím z jakého důvodu, to je zase na jiný video, je to komplikovaný, ale jsou spojení s propalestinským hnutím. Je tam velký překryv. Jo? Lidi, co jsou pro Palestinu, tak jsou zároveň pro Free Assange. Což je třeba pro nás v Česku trochu komplikovaný pochopit a já na to musím dělat jedno video, který pokusím se to fakt hodně zkráceně nějak vysvětlit. A oni ho vlastně podporují. A tyhle ty, ale samozřejmě je tam spousta lidí v tomhle hnutí už dneska, kteří nemají rádi pravici, nebo jsou tam lidé právě z jiných zemí. Tam prostě je to rasově fakt jako strašný myšmaš. A oni právě, někteří z nich navrhují, pojďme udělat protest, jako antiprotest proti těm protestům, co dělají ty lidi kolem Tommyho Robinsona. Ať vidíme, ať jim zarazíme, že dělí společnost. Nevím, do jaký míry kdo to vyslyšel, ale vím, že jsou ty lidi, jsem si všimla, kolem Assange a pro palestinské hnutí, že v tom jsou rozdělený, tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. Já osobně si myslím, že to je blbý nápad, protože kdo dělí společnost, jsou většinou politici a měli by se spíš proti ním spojit, protože tohle to je fakt jako velký pruser. A navíc, co znám migranty, tak většinou migranti nemají rádi ilegální migranty. Dokonce bych řekla, že legální migranti nejvíc nemají rádi ilegální migranty. Když většinou mluvím s lidma právě z Asie nebo z Afriky, tak oni a ty, co získali fakt víza, většinou jsou to teda spíš Asiati, protože ty si většinou jsou schopni koupit ty víza jako normální cestou, jakože studentský a takhle. I ty jsou samozřejmě podivně šmelený, Britány se fakt, jako ty ambasády, zastupitelství obchodují v těch cílových zemí, s tím taky je to. Ale jsou ty lidi potom jako legální migranti a nemusí jet těma člunama, takže tam je taky ještě tahle jako cesta, jo? Takže to se taky pokouší prý za tahle vláda zarazit, ale uvidíme, jak bude úspěšná, jestli takovou cestou, tak uvidíme. A těhle migranti, kteří si koupí ty legální víza a fakt tím procesem celým projdou, tak jsou většinou nejvíc naštvaný,
na tyhle ty legální migranty. A teď to jsou i jakoby třeba opravdu, kteří přijeli studovat a potom se třeba vrátí nebo nakonec zůstanou. Jako nechci teďko je úplně všechny házet do jednoho pytle. Ale ti jsou většinou nejvíc naštvaný. Protože jako legální migrant vy musíte prostě projít nějakýma věcma, většinou si to dost jako zaplatíte. Nechcete žádnou podporu, netýkají se vás žádný jako sociální dávky, ani je většinou nechcete a přeci budujete si ten svůj život. Jako, a tyhle lidi vlastně přijedou, zničou, oni zostanou všechno a ještě většinou páchají kriminální činnost a nezařadí se do té jako společnosti. Takže na to už, jako, to už jsou prostě studie, na to už jsou podklady. Takže jakoby největší nepřítel ilegálních migrantů jsou legální migranti mimochodem. A myslím si, že to je tak v každé zemi. Teda jsem se všimla. No, ale to, jak říkám, to rozeberu třeba ještě jinde, to může být taky zajímavý téma. Takže to jenom, abyste věděli, co se děje. Takže je možný, že oni budou taky dělat teda proti, ale myslím si, že to bude mít obrácený efekt. A ten, pokud je potom, přitom vtipný je, že oni jsou proti, přitom ty pro palestinské hnutí jsou také proti Labour Party a nemají rádi Keira Starmera. Takže oni si vlastně jako tam mají nějaký přesah, jo. Takže podle mě je naprostá blbost, aby ty lidi šli proti sobě a tu společnost určitě jako nebudou spojovat tím, že se tam půjdou někam pomlátit prostě spolu. Takže já doufám, že k tomu nedojde a že se nějakým způsobem, protože Tommy Robinson je ovšem velký podporovatel židů, takže to i zároveň prostě je vlastně v souladu. Takže ono to může být i záminka, že to pro palestinský hnutí jde proti Tommymu Robinsonovi a dalším jeho příznivcům, kteří jsou pro izraelští mimochodem, pro židovští, takzvaně. Takže ono se v tomhle, že oni jdou ukázat, ono se v tomhle boji mezi levicí extrémní a extrémní pravicí, že skutečně ti pro palestinský hnutí jsou extrémní levice, budeme-li tedy brát, že Tommy Robinson a lidi kolem něj jsou bráni jako extrémní pravice, radikální, což je teda otázka, abych to takhle úplně neřekla, ale když je takhle budeme brát, tak tyhle dvě skupiny mají společný to, že nemají rádi Labour Party, nemají rádi konzervativce, ale oni se, a bude to vypadat, že se utkává zase levice, extrémní levice, extrémní pravice. A pravděpodobně to takhle bude prezentovaný, pokud se to stane. V nějakých menší míře se to asi bude dít lokálně. Jestli v takový velký míře, abyste o tom slyšeli třeba v médiích v Česku, to nevím. Ale vím, že se to chystá. A pak to bude pravděpodobně prezentovaný, jako že ty antifašisti šli na ty nácky, to se může stát. Ale pravdou je, že bude o lidi z propalestinského hnutí, ale také zároveň kolem Assange. Takže je to složitý, protože tam je tam nějaký přesah, který by měl být brán i tou druhou skupinou mimochodem. A proti, dá se říct, pro izraelské skupině. Takže musíme si uvědomit, že žijeme v době, kde je to složitý a je tam nějaký přesah. A nutno říct, že když jsem se dívala, to se vám některým asi nebude líbit, to je nutné ale zmínit, že když jsem se dívala na, oni měli, myslím, že to bylo v sobotu teďko, na Trafalgar Square, já se omlouvám, že vás o tom informuju takhle až později, ale já jsem to nestíhala a chtěla jsem se tomu pověnovat a chtěla jsem se taky podívat, jaký to bude mít nějaký kontext. A oni na tom Trafalgar Square, jste si možná všimli, že tam visely ukrajinský vlajky. Takže ještě paradox je v tom, že to, že ty lidi kolem Tommyho Robinsona mají tendenčně podle mě spíš asi zřejmě jako podpora Ukrajiny a protiruský, protože jsou to i částečně lidi vlastně s jako váleční veteráni a tak. A ty jedou tuhle vládní linku minule i téhle vlády. Zatímco lidi pro palestinský nemají rádi Ukrajinu a uznávají legitimitu Ruska zasáhnout na Ukrajině a berou to jako boj mezi Ruskem a svojimi státy, který jede jako přes Ukrajinu. Oni nemají rádi Ukrajince, protože říkají, že jsou rasisti. Oni s nima nemají dobrý vztahy. Což mimochodem nemají ani Romové. Český Romové taky je považují mimochodem Ukrajince za racisty. To je taky další věc, kterou ještě si berte. Já se vám to vysvětluji, abyste věděli ten kontext, jak složitý ty věci jsou. Takže je to zároveň ještě mezi nějakou, jakoby, všimněte si, že v afrických zemích v podstatě většinou je ovládá Čína a Rusko. Na vítězí tam nad Amerikou. Nevím, jaký je současný vztah, proto to tam taky Fiala a ty jeho a Rakušan tam jezdili a vyposílali vztahy Evropské unie a Ameriky s africkýma zeměma na úkor Ruska a Číny. A stejně to
zřejmě nestačilo, z toho, co jsem pochopila. A tak, čili ještě se tam vlastně paradoxně jedná o tohleto, že to pro palestinský hnutí je opravdu už takový celosvětový hnutí, který většinou spíš, kromě zase Česka, o Česku znova zdůraznu, Česku je tohle trochu jiný, je, bere Rusko spíš jako, že brání to, co má a že je proti Americe a potažmo i NATO, který oni, ty lidi, kteří jsou v tom propalestinských hnutí, mají v těch muslimských zemích, ale i dalších zemích, kde bylo NATO, tak oni mají informace, co oni tam dělali, to NATO a jak se tam chovali. A NATO ztratilo strašně kredit těchto zemí. Oni tam vlastně v podstatě, řekněme si na rovinu, 20 let bylo NATO v Afghánistánu. Odešli a je tam ještě větší bordel, tam zůstal, než když tam přišli. Ani se tam v podstatě nevyřešili. 20 let financovali země NATO mise tam a bylo to k ničemu. A navíc odešli, Američani odešli přes noc, jak z hospody bez placení, kdyby utíkali a všichni ostatní pak v chaosu utíkali a v český základně tam zůstali, si ty nestihli vzít, tam zůstali potom takhle ty celý regály toho jedinka, ty slivovice a pak se to šířilo a všichni potom říkali, že co ty Češi, ty tam měli samej chlast v té muslimské zemi, kde je alkohol zakázaný, oni tam měli na úplatky, tady se pak říkalo, já nevím, ale vím, že se to šířilo, že to, já se nejdřív myslela, že to je joke, a pak jsem si řekla, no, známe svý lidi v Česku, takže oni tam ty jelínky fakt asi měli. Jo. Jak je opravdu ten jelínek, ještě navíc mě to zaujalo, jak tam takhle v těch regálech celý tam měli plný. Takže se to bralo vlastně, že po Afghánistánu na to strašně ztratilo kredit celosvětově. A oni, já právě proto jsem si říkala, že oni potřebovali posílit kredit a oni potřebovali prostě nějakým způsobem jít do kleše s tím hlavním hegemonem druhým a to bylo Rusko, že jo, který ho se jim podařilo vyprovokovat. No ale podařilo. No, Rusové na to prostě, Putin na to prostě kejvl, podle mě taky chyba, ale to je jedno. Oni to, ty lidi z těchto zemí vidí, oni mají radši Rusy než Američany. Protože Rusové, jsem pochopila, že oni jim v těch zemích nevadí, oni jakoby, jim stačí nějak, když je jakoby ovládají, ale neničí ty země tak jako as jakoby země na to, čili hlavně teda Američani. Čili proto oni sice nejsou nějaký extra proruský, ale Rusko jim vlastně nevadí a Ukrajinu berou jenom jako, Ukrajinu berou rovná se USA. Čili to pro palestinský hnutí funguje vlastně v takovýchhle niancích. Čili jim vadí ten establishment z Ameriky, který zároveň vidí jako, že má svoji pozici na Ukrajině a na tom Blízkém východě si kontroluje situaci přes Izrael. A to je ta linka. Takhle to je. A teď oni vidí toho Tommyho Robinsona, který je vlastně, teda z jejich pohledu právě, je on a jeho příznivci pro ukrajinský, pro židovští, takže vlastně jakoby má tu linku s tím Západem, s tou Amerikou. Ale který zároveň nemá, protože Západu taky vadí a liberálům vadí právě proto, že navrtává tuhletu agendu a v podstatě, že on vlastně jakoby s tou zahraniční politikou on funguje vlastně tak, jak funguje ten establishment. Ale zároveň ukazuje establishmentu ty chyby, že jak tenkrát prostě liberálové prostě se snaží zakopávat některé věci pod koberec. A vlastně mu taky jakoby vadí řada věcí, které liberálové dělají. To liberální politbyro, který dneska vlastně vládne Unii, velké části vlastně zásadí Spojeným státům a v takových těch tenzích, tak to je vlastně třeba bod, na kterým se Tommy Robinson a potom tohleto pro palestinský hnutí jako shodují. Ale potom jsou tam věci, které už jakoby zase, ale ve výsledku prostě ten Tommy Robinson je prostě patriot, takže on už s nima nejde dál a jsou pro něj věci jako Izrael, přes který mu nejede vlak a prostě a tím, jak jsou kolem něj určitý ti konzervativní nebo ti lidé s bývalí legionáři, bývalí váleční veteráni obklopení, tak ty jsou samozřejmě zase pro ty, kamkoliv jede britská armáda, tak ji podporují. Proto je to stále establishment. Takže a oni nejsou schopní vystoupit ze svého vlastně vidění tohohle. Takže tam jsou sice mezi těmahle dvěma hnutíma nebo tak nějaký společný styční body, ale zároveň způsob vidění věcí, který je rozděluje. A to je třeba něco, co ještě v Česku jako máme ještě trochu jinak, jo, nastavený.
Takže uvidíme, jakým způsobem to bude fungovat a myslím si spíš, že by se měli zkusit spojit aspoň na těch bodech, které jsou pro ně společný. Že třeba ten boj proti liberálům oni taky mají. Takže já nevím, já tohle video původně mělo být kratší, ale já jsem se nemohla pomoct, takže snad jsem vám trošku vysvětlila, co se děje a proč všechny ty věci, jaká je tam kauzalita. A myslím si, že z toho bude ještě jakoby velká polízanice. A tím, že vlastně vládne liberální vláda, kterou nemají rádi obě strany, nemluvě prostě o tom, že už se šíří další dost podivné věci, že, který vám řeknu v dalších videích, vám budu povídat, ale už tuhle chvíli se říká, sami levičáci říkají o Kýru Starmerovi, že je diktátor, že se takto chová, vysvětlí vám proč a co udělal, opravdu dost podivnou věc. A dále o nich hlasovali, že říká se teďko o nich, že taková hezká citace. Měli jsme konzervativní pravicovou vládu, která nebyla pravicová a konzervativní a teď máme Labours, levicovou, která není levicová. No, říkají, měli jsme konzervativce, který nebyli konzervativci a teď máme Labours, který nejsou Labours. Vysvětlím vám proč a tak dále, takže sledujte mě další videa, když budete chtít sdílet moje video, přijde vám zajímavé, tak určitě. Dejte mi odběr, jestli budete chtít a jestli se vám to líbí, like a komentář, aby se moje videa trošku víc šířila, budu vám za to vděčná. Samozřejmě pouze pokud vás zaujme. Hezký den vám přeji, Janina z Londýna.